Co? Píča. Takže vezmu rychle MP7. A je svůj náboj, super. No, pohodička. Nevidíme. A už tam je. Dobrý, mám plejty, mám MP7, jdu na něj. Já vidím ho. Downed. Check. Headshot. Enemy fucking me. Tento nebyl to furt to. Daj tady, daj, je na oranžový. Přebíhá doprava. Nemá armory. Je downnutý. Eliminated. No, to nebyly všichni. Nebyli to furt všichni, ano. Už mám 4 killy a furt nemám ani jeden posraný team wipe. No, tady do plochy nezdrhnu. Jo, tamhle, označený, zdrhá. Jdu. Zále zdrhá. Běží dál. Běžím mu zprava. Lov toho králíka. Ty pičo, oni jsou dva ještě, kámo. Jeden je v tomhle a druhý je za tím hned. Takže se mě jdu dělat, má jenom pistoli. Přebíjí hlavní zbraň. Mám i MP7 asi. Já mám jenom pušku. Jednou jsem zabil. Pane Andrew, díky za 2 měsíce, děkuju. Dobře. To tady, ta puška je docela fakt dobrá do prdele. To tady rád sundá armor. Tady je frajer. No, taká ta opakovačka. Jo. Ej, je ne ti? Viděl jsi to, ty vole. Ty jsi zapnul, ne ty vole? Udal prostě headshot na jedničku. Chceš jen dva výtřeho, ne, nejtý, tak si jsou mrdné vozem. Peněz mi vozem. Mám ho. Dobře. Dvakrát tým vibe, ty vole. Tak to si poskladám z tohohle. Bioshock remaster na Steamu, ano. Jednička bohužel crashuje. Já mám taky tu remaster verzi původní a myslím, že jednou, když jsem to streamoval, tak jsem nakonec hrál tu původní 2007. Protože ta moderní, tam ten remaster, ty píčo. Já jsem nedostal ani do Rapture, jak to crashovalo. A když si koupíš ten remaster, protože normálně se už nedá koupit, ne? Nedá, no. To je jako u Dark Souls, oni prostě dají jenom ten remaster a ten originál odstranějí, aby narejžovali prachy, protože ten remaster je dražší. To je taky good joke, jsou letní slevy, že? Ten remaster není ve slevě. No ale ten remaster je ve slevě, basic není ve slevě. Basic se nedá koupit. No tak jako, no jako chápeš. Že prostě si koupíš remaster za $5. Jo, jakože když to vlastníš, tak ho máš za $5. Fakt? Ne. No já nevím, jako. Počkej. Já vím, že jsem ho kupoval za $5, ten remaster. Aha. Třeba nějaký když... prachy, kurva, ten nic není. Ještě byla sleva, speciální. Já jdu vzít ten recon tady, si nic jiného na prachy nebude. Hrál jsi někdy Fortnite, kámo? Tadadá, Fortnite, poggers! Jdeme flosovat za každý kill. To už dělám teď, když přijde Caramel Dansen. Já se gounu tady s dronem. Nic. Je to tu čistý. To je tady totální hovno. Já? Ani peníze. Zabírám. Ej co, já si nemůžu dát štíty. Jo, mám plné, aha. Co to je debil? Už mi to jebka na hlavu. Nemáme furt na loadout. Už máme, ne? Ne, nemáme.
Tvůj 100 000 donate je třetí největší donate na české scéně. V hotovosti finanční je to největší, pokud, pokud počítáš bitcoiny, tak tam to je trochu jinak, ale tam jde o to, že za prvý ten je ten největší bitcoinový, co dostal bitcoinový kanál, tuším, tak to bylo na YouTube, ne na Twitchi, takže tam se to ještě mění jakoby na jednotlivý platformy. A ten druhý, nevím, jestli Standa to vysílal zrovna na YouTube nebo na Twitchi, to si to netuším. Tady máte peníze, někdo se na to, ale nechci. Lolo, mě zabili. Plus, jakoby, plus u těch bitcoinů je další věc, když se zahrnujou do top, jakoby, donatů, tak kdy se tam zahrnuje cena toho bitcoinu? V ten den, kdy byla donatnutá, nebo teď? Protože to je dost často velice zásadní rozdíl. Tam pak narazíš na situaci, kdy třeba ten donate byl 100 000 korun, ale kdyby si to nechal a vyměnil to až dneska za reálný cash, tak to je třeba 200 000, což je kurva velký rozdíl, rozumíš mi? Vole, tady jsou stompingy. Není největší, ještě máš Melicharovou Teslu. Byl fake dono, jestli to nevíš do dneška. Jako to, jenom aby bylo jasné. No vida. Tak rovnou se můžeme vzít jeden a pak si koupit další. Yep. Já zkusím s tu opakovačkou hrát tu hru. Ježiš. Tak jako dal jsem s tím takové bomby. Jo, no, vím, ale i tak. Jak jako ale i tak? Co to do píči meleš, kámo? Já ti teď řek do píči, ten donate se nikdy nestal. A ty mi na to řekneš, jo, vím, ale i tak? Takže budeme jako počítat non-existent donaty, no tak se v tom případě i kámo Elon Musk tady byl včera, dropnul 15 milionů dolarů. Jako sice to byl fake, ale tak jako měl bych být první, ne? Máš 500. Teď mi dej svůj only. Tady je máš, bo. Joink moje nyní. Reshop, počkej, tady není, no tak musím jít do prdele. Ne, já jsem se přepsal, okej. Tak to jo. Smaž kodík ze 3 měsíce. Do kolika je stream? Já jsem chtěl vypnout stream asi ve 3 ráno. A momentálně je skoro 9 ráno, takže asi tolik k tomu, kdy končí stream. Už skončil tohle záznam. Ne, asi každý dono prodlužuje stream, takže jsem tady, no. UAV beru. Na self-revive už nemám. Shit. Má, co mám koupit? No, ten loadout druhý. Tak já tak hoďte money. Jo, ty chceš ještě druhý loadout, okej. No, aby jsme měli toho ghosta. Jo, v pohodě. No, chtěl jsem si koupit self revive, ale... A to hovna bude. Bude hovno, no. Hovno. Tak. Teď jsme nagírovaný, neviditelný. No, tady asi někdo byl. No, počkej. Tady je frajer, tady je sniper. Okej. Okay. Jak jsme na tom s Reconem? Zase ten panelák, ty vole. Zase ten hrůzný panelák, to je panej. V Supastoru je jeden. Jako, obecně se mi k tomu paneláku vůbec nechce spacey. Jsou tam dva. Mhm, jsou no. A moc se mi nechce se ukazovat, koukám no. To je dobře. To znamená, že neumí střílet. Pojď, trošku běž space. Jdu, běžím už. Art by tu nic, takže má loadout. Čuk. Vymoru. Letní slevy. Ježišmarja, on tam nechal spray, já jsem se lek. Má tam ten trophy systém. Nejde tam hodit C4. Ale já jdu z druhé strany.
OK. 3, 2, 1, teď. Leží tam, leží vpravo. Down. Druhý down. Dobrá práce. 2 killy, nebyl to tým. Team vibe, jo, ale pozor. Nebyl tým vibe, no. A jdeme s tím na to, k tomu Fire Sales. On tam možná bude. Aha, oni mají teď velký UAVčko. Jo, no, no, tak je ve slavě, no. Je, jo, leží tam u toho. Dead. Plus mě sniperuje někdo z tamhle té strany, takže bacha, je tam sniper ještě. To sám. Uii, kolik stojí UAV? Nic, teď. Tak ho rychle aktivujem. Hoď tam, hoď všechny UAV, co můžeš. A je televidivive je free, tak ho vemte. Self revive kit, gas mask, armor box, mám všechno. Okay. Nakoupeno na max, hele před náma hnedka. Připomně ze někde. Jiná. Já se na to vyseru, na tu skurvenou. On letěl totiž. On je ta, kámo, on to jumpnul po tom RPGčku ještě. Děláš prdel. Fuck this fucking game, man. Mi to bylo tak hezký, ale... Overstay, no. Overstay, bohužel. Kde vůbec byl? Hnedka u toho shopu, za stěnou, hnedka 2 metry od shopu, no. Zapol ty tulky. Máš tam vlevo, máš top Wantida, přebíhá přes hřbitov. To vyběhni asi nahoru na střechu, když máš sniperku. Je za mnou. Jo, to je on. Jednul jsem o milimetr prostě na hlavu. Jo, ale neber si opakovačku a snipu, to je blbý kvůli. Jo, je to blbý, jo. Ale ještě mám ten, ještě mám gulag. Našemu loadoutu. Jo, náš loadout nás podrží. Ahoj. Nemáš, není nikde sbírací, bohužel, kontrakt. Vůbec nikde, jsou jenom assassin kontrakty, nebo recony, nebo cíl na sebe. Nikde není scavenger, takže prachy musíš najít. Bez toho. Vyhrál jsem. Tak já počkám na tebe tady u našeho loadoutu. Jo. We're in safe zone. Watch for enemy. To se prostě demen s RPGčkem, ty vole. Vystřelí RPGčko, skočí z toho zbrát. To je retard, no, co na to mám říct. RPG dělá bum bum. No, někdo zůstat asi na střeše a krejt to, no, tohle si to vždycky tam někdo může potom mít. Jsme nestihli aktivovat, no my jsme aktivovali ty vole to supa UAV a i tak ty vole s náma vymrdal, protože jsme mysleli, že v baráku on byl na té střeše, takže jako tohle to byl sice kokot s RPGčkem, ale jako zahrál to dobře, protože když prohraješ proti, i když máš supa UAV, tak prostě jsi blbej, no. To je prolutováno vaše. Tam. Malý peníze taky tady mohli nechat. Chora, bych si skočil pro svoji munici. A na munici ser, to si vezmeš jenom. To musíme oživit vajtu, hlavně. A tam se mi mohli peníze. Tak těch 500 hníze, nevím. Frér? Počkej. Kolek? Díky Lukáči za půl roku. Trefil jsem ho. A je tam zase další, ty vole už. Poli někde, nějaký křovák. Advanced UAV vidí všechno. Strike,
Běží tam k silu. Vlevo ho máš, Spacey, hnedka za tím rudým silem. Dostal ránu. Máš ho tam furt. Sýpne bastarde. Ještě je tam furt. Tam další, jo. Já tam jumpoval. Zase slabá. No, nesmíme potom být všichni tři u shopu narvaný, když je nad ním budova, no. To je chyba, protože pak stačí jedno RPGčko do toho storu a jdou všichni tři do prdele. Okay, poslední hráčet, pak jdu spát. Creepy Stalker, díky za 4 měsíce, děkuju. Hail to the king, baby. Hermistre, díky za 10 měsíců, děkuju, děkuju. Posledňáček, chlapci. Ledaže. Ty vole, to je panečku. To je prase. Zalítnul, to jumpoval. Tak, let's go. Znám hrvou. Manly screams. Krása, ty vole. Jo, tohle. Boneyard? Čtám kingy up. Boneyard! Už konečně jenom. Dělej! Tam dolítneš jako úplně jak nic. Reklama na Valorant? No jasný, no. To je před streamem. Maldorant. O té hře už ani neslyšíš. Dobře, aspoň o klídeček. Plebs dostali klíče, tak už konečně držej kurva hubu. Třišník drop. Hele, jako vy si z toho děláte prdel, ty vole, ale já to ještě nemůžu říct, ale... Každý jako, ví, že... Jako v budoucnu, bude na tadyhle tom streamu, a bude akce, kde budou tady vykřičník drops. Vem ten scavenger, jo. Beru. Bude tady one time akce. Bude něco bez tak do toho, do Watch Dogs nebo něco takového.
No, nebo do AC Valve. To nějaké Ubisoft hry. Bude u tady dropy, jo. A bude měli by být, měli by být pouze tady. To vypadá. To ACčka, tak to ACčka už byly, že jo? Jo, to jo, a furt se neví, co to bylo za item. Bude nějaký skin na strom. No. To je dobrý, ne? Já jsem si ten, já jsem si Twitch propojil s mým špatným Ubisoft účetem. Takže ten klíč mám jako tam, kde si nekoupím AC Valhalla. Tak ho prodej. Ten dr... to bych mohl. Kdybych na tom neměl celý skurvený Steam. Stejně jako one time akce Raid Shadow Legends. Ty vole, počkej si, přijde Radovan, aby vám ukázal novou mobilní videohru, kterou zrovna hraje. Ale on netuší, co ho bude čekat, vole. Co mu dáme do pozvánky, totiž. Vezmu další bedny, jo? Jo, ber. Bedničky, Gaben. Gaben, hi. No hlavně si k tomu ale kup klíče, ty píču. Nainstalovat FIFU 2021. To ještě nejde, ještě není venku, ale až bude venku, jaký musím koupit rádiovi. Jinak mě bude srát. To na mě ona vyjde na PlayStation 3. Prostě ty vole, Radovan. Vojko, koup mi tu novou FIFU. Tam jsou nový týmy, vole, já nemůžu hrát bez novýho Ronalda. Kolik to nejvíc? Jedna a legendární brodka. Můžeme koupit loadout. Je tady trophy systém další. Já jsem recon. Máme koupit loadout? Co? Loadout. Loadout. Jo, loadout určitě jdem koupit. A máte tady káru? Tu nebo tu? Mám tu čtyřkolku s tím trophy systémem. Máte jeden trophy z vás systém? Já mám. Ok, tak jdem k tý čtyřkolce, posaď to tam. Posedlej to. No tak pěkně, Vojte. Do prdele. Tak jedeme. Bliž je jeden hangáru. No, vlevo je. OK. SpaceX uvidí se na tebe. Ale co? To je debil. Pak já jsem vy... Aha. Ale to bude, no, mě vytáčí ten zvuk. Recon intel secured, solid work. Máme jako docela dost peněz. To je obchod. Přenáma se střílejí na střeše. Ze střechy je střílí. Zase ten posraný pane zraně nepadal. No, pravou hod. Jo, píku je tam. Za náma, čtyřkolka. Hm.
Bacha, UAV hodili. Kreju střechu. Počkej. No. Právě to dobře. Koupím self revive. Já koupuju ten loader, jo. UAV. Bacha, granát. Jo, běží. Označený jeden. Oh, down, ok, to je super. Ty vole, ještě je na střeše, jí kokos. Mhm. Tady je downnutý s tou barikádou, běž toho dodělat, když tak. Já padl ten váš drop, nebo loadout. Ne, ještě tam mám loadout. Překvápko. Mám ho. Jede. Down. Na střeše down. Rány. Na střeše. Už má custom. No, tam jsem ho sejmul. Střílí do mě furt. Tady tam byly dva, víc trošku, ještě je tam jeden. No já vím, on pro mě furt střílí, debil. Takže už je sám. Já to mám namířeno. Tež. Odevíral dveře, zavíral dveře. Fuck it. Oh, armor box, ne? To je ještě kurva. Kde je? Tam na tom rušku. Já jdu pro ten loadout. Běž. Furt tam je, ale je za, no. To je friendly loadout, takže si můžeme vzít ghosta rovnou. Je tam padl granát tady, po něm někdo hází. Dávám UAV. Vidím jenom jednoho, ale tam je víc. Já se koupím do toho. Dva nebo tři. Já ho jdu sejmout, tyhle, to pojeho tak skvěle vidím. Ne. Padá dolů, padá dolů. Dolů, no, skoču dolů. A jeden další tým je možná na dobý střeše. Ale not. Máte ve stavě. OK. Jsou tam za náma furt, jeden se br... ne. Jsou tam furt dělají ty opice na tý střeše, jdem po nich, ty vole mrda. A nepůjdem tady nahoru? Prostě nesťáme, to je hrabu na schodu. Dáme si s nima fight na okraji zóny, jako man on man. Jo, oni vzali tu čtyřkouku a odjeli. Tak jdem. Vezmeme tady tohle a pojedeme za ním. Pojďme, vyzměte cestu. Srasl. Co jsi za skin do prdele? Zelený toxický, to je želva ninja skin. Co to vymýšlí pro boha? Tamhle je, vidíš je? Jede před náma na čtyřkolce vlevo. Hodil se jim ho. Krása. Nebyl to team wipe. Jedem, ne? Jedem! Jedem, Tome. Jedem, jedem. Vlevo, vlevo, cápek. Downed. Eliminated. Nebyl to znova team vibe. Tak do třetice všeho dobrého. Tak. Jinak. Tady si prohodím na místo. OK. Hop. Vezmeme tady ten recon vpravo. Je ve druhém patře. Bude tady bedna. Jo, mám to. Proceed to
Už má řidič pohled z třetí osoby, protože jinak by se to nedalo ovládat, ta sračka. Máš být nic? Okay. To je nahoře. V tom patře. Nic. Tady jsou schody. Ještě 21 nedávám, nope. To je jenom menší prodloužení za nějaký ty donos. 24 to není. Tady jsou schody v té hlavní hale. Vyběhneš tyhle a pak tam někde ještě jsou další. Nebo něco. Ty to chtěl koupit ten armor box, kolik to stojí ta sranda? Jo, nevím. Možná pětku. Já mám armor box, ty vole, asi. Čekaj, já ho mám na sobě, já jsem ho kupoval. Ho dropnu. Hele, koukám dronem a nikoho nevidím. No, koupím další. Tudu, tudu, tudu. Já jsem nechal auto z druhé strany. Ještě tady je ten jeden Rikon. V lesíku. Za náma jsou. Yeah. A tady jsou v té budově, tady pozor, jsou dva. Ok, tak jdem po nich. A naštěvo je tady. Kde jsme šli do té velký? Jdem do té budovy. Už vybíhá, downnutej, eliminated. Že je tam ještě jeden. No, nebyl to team wipe. No. A budu ještě další dva. Jo. Yep. Dveře. Ve dveřích, mám ho. Má kreknutý armor. Zdrhá někam. Nevidím ho. 22 metrů přede mnou. No, šel nahoru. No, bach, byl tam dva v těch lesících. On je nahoře. Dva. Pojď to. Jeden je down. Dobrý. Vibe? Nebo? Nenapsalo mi to. Jenom prostě byl noknutý. Takže ještě jeden. Nejspíš ano. Já jsem toho jednoho zabil, jak vybíhal, a ten před nima zdrhal. Střecha čistá, na harbi tu nic. Tak asi nic, ty vole. Jdeme. Serem na ně, no. Chtěl by to vzít ještě ten jeden recon. Pak můžeme najít zrovna ty úplně nejmenší zóny. A ty máš ten armor box? Ale tak, já mám další tak. Armor box. Já zvednu ten recon. Já už jsem ho dával u shopu. On to jde vzít. Běž si k autu. No tak co mám koupit? Mám u sebe UAV a armor box, takže ber podle toho, no. No to je nic, munition box můžu vzít. No, tak vem, no. Já pana střílí. OK. Down. Team wiped. Byl poslední. Paráda, dobrá práce. Já jdu pro čtyřkolku a jeden pro ten secure. Sňáme, jo? Už to jede. To už bude pomalé, tohle z toho. Už to máš třetí zónu. Zajímavé, jaký divný instastory přidala Dokova žena. Ne, jak se jmenuje na Instagramu, tohle, co tam je hezký. Před náma, přímo před náma. Nemá armory. Tak. Kurva, mě se jedinu se trafne. Další armory. Je tam ještě furt. Má snipu. Nemá armor. Druhý nemá armor. Downed. Mrtvej. Zóna, ty vole. Jo. Ještě jeden. Jeden ještě sprintí, pojď do auta. To se nechal. Ještě je tam jeden. Já vím, že tam je ještě jeden, dva tam jsou, ty vole, vpravo.
Vystoupíme tady a zabijeme Spacey. Down. Za, level za ním bude další. Jo, tady na blízko. Easy. A pojď, musíme stejně. Pojď. Mášu koupíme. No, můžeš to přijet. Jo. Drž, vydrž. Vždy držím. Mám to. Před patehnel pak budeš tak odpad. Na recon. Ale my na tebe nemáme. Tady jsme utratili všechno zájem o boxu. Zkusíme tuhle budovu. Jo. Vlevo střílí. Je z budovy, takže to by nemělo být nějak blízko. Bož, prosím, za airstrike někdo hodil. 16 metrů vpravo od nás. Bude tady hnedka za tou budovou. Jo. Helpni mi. Mám ho downnutý, jo. Že? Nice. Má prachy. Bohužel. Já doufám. Za náma ještě vzadu. Ty vole, a dropuje sem další padákem z té budovy. Down. Dobře, a ještě jeden bude tady z téhle strany. Jo, oranžo, už tam je. To jaký laser mi najebal. Pojď sem, Vojto, pojď sem. Já si dám self revive a půjdu za, poběžím. Tohle to asi nestihneš, ale. Asi ne, ale to je jedno, fuck it. Ty víču. Kurva, self revive, piči, škoda. 40 sekund. Plejty, rychlý plejty. Siček. Jak jsme na tom s armorama, máte všichni? Jo, 5. Jo, dobrý. Já když tak pak dropnu, mám ještě furt ten box a UAVčko. Kolik máme UAVček? Jo, já mám. Máša nemá? Ne, ne. Já dropnu z kůlou. No, jestli. Ano. 6 týmů, 15 lidí. To znamená, že některým nejsou 3. Toto vyberem. Jak to vypadá sezóna, musíme jít dál. Pojďte tady rovně. Do té budovy. The fuck, proč dělal padák? What? Jo, to občas dělá. Já jsem aktivoval právě padák v půl metru, kámo, co to do píči. Jdu tady na střechu, pojďte se mnou. Já jsem vyskočil? Jo. Maja skočila mezerník, ale on to nějak vylez už. Do sniperku. Čekuju kanál, jestli nám někdo neběží dozad. Nevypadá to. A tady ještě je bomb. Naše strana vypadá celkem clear zatím. On to bysme asi mohli vzít, ne? Ne, viděli. Bounty, no. Já bych to asi nebral. Já bych když... to nebral. Tady je scavenger pro prachy akorát. Což už teďko nevím, jestli na posledních 6 týmů má smysl. Ne. Nikoho nevidím absolutně s sniperkou. Okej, okay, beru to. Ani sezóny. Vpravo od nás. Jdem dolů a do skladu. Bo možná před náma, jo, v tom skladu bacha. Aha. Ale zkuste to tady v tady ty dveře píknout, jestli je neuvidíme. Naha, jo, je tam. Nemá armor. Down. Výborně, dobrá práce. Krop ho. Je furt vidět, už zalezl. Dostal jsem, nevím odkrať. Je blízko, ho tam nemůžete zvednout. Kreju. Jo, je tam za stěnou ještě, ne, to je ten downnutý. Já ho netrefím, za tu stěnu mu jenom skáče hlava. Paráku. Jo. Mm-hmm. Jo, je tam ve okně, vlevo. A dosuňte se, pojďte tady doleva. Dávám UAV, to ti, jo, jak pič. Kurva. Spacey, stahuj to. K vám? Jo. Oni ho vyběhnou teď, protože vědět, že jsme downnutí. Hovno. Ne, oni to čupej furt, to jsou debilové. Musíme rychle zdrhnout, no tady nemáme kam za ty kontejnery nebo něco, doházet si plejty. Dobře. Jsou už dole. Jestli potřebujete plejty. Dávnu mě. Drpul box. Je podezovaná ta fličku. Někdo ne. Pojď to kryto. Kraju to zprava. Já nejspíš. Pravo clear. Mám poslední armor. Tady je box. Ne? Jo. Označený, vem si ho.
Zezadu fakt, že jo, je tam prostřílený černoch. Označený. Dobře. Jede zóna, pojďte. Já nemám masku, já to nedám. No i když. Ne, nedám. Ne, serte na mě, běž, vymrdej se na mě. Jede shop? Je ještě. Dva tam jsou, jeden vlevo, jeden vpravo, no. Kurva, škoda ty vole, kdybych měl tu masku bílu. Dej zprava máš, jo, plen zprava, pojď. Mě mělo dojít, že mě půjde ty vole takhle ze zadu. Ten Uganda. Vezmem tu čtyřkolku? A pro jen to k shopu, co ty na to? Počkej, já se nemám. Máte dost prachu, no, takže můžete koupit všechno. Nebezpečné chlapci, ale oceňuju vaší kurá. A to kroučko úplně ty vole, laser. Je to jsou tam. Je v té vzdálené budově, naproti až. Aha, nevědět mě ty vole. Jasně, přes barák mě trefí, OK. Jo. Dejte si plejty, relax, klidu, máte čas. Nechte vystřílet rakety. Skoro pěkná. On mě vyběh ze zadu, ještě spejte ze zadu. Já ho trefil do hlavy, ale... Škoda, dobrý sprinter. Zabil jsem ho. Se to vyběhli na blízko zmrdí, ale jsou dobrý, no. Kurva. Dobrá hra. Ten air strike, ty vole, ten air strike hodili dobře, protože nás knocknuli dva, ale místo toho, aby nás vyběhli, jak nás vyběhnul jenom ten jeden Ugandan a i tak ty vole mě sejmul. Nebo oni nás vyběhli. Všichni tři. Já jsem sejmul dva. A já jsem měl vole to stíhnout ten skurvený plane. To bylo fakt jeden slide a byl bych už v té zóně a neknoklo by mě to znova, no. No, to byla partička Aziatu. Se zlatýma zbraněma. Yep. Zase zlaté zbraně. Já mám MP5 zlatou. Graučko nemám, to jsem měl. To bylo akorát. Wow, navíc. A tak měli jsme dost loot, ty vole. 17 kg. Války na blízko má, no. No nic, chat, tohle byla poslední, jak jsem říkal. Tohle byla poslední, chlapci moji. Jak tam stojí nahoře za tím shooterem, to je debil. Čas jít chrápat. Ty to mají vyhraný. Dali jsme docela dobrý placementy, ale čas to zaříznu. Tak vyhráli jsme, to je to hlavní. Jo, dneska jo, no. Jo, ty Azajeti to ještě vyhrajou. Tak oni jsou tři, že jo? Oni jsou dva. Už to jenom čtyři. On je jeden, ve jsou čtyři. Aha, už jo, no. Tak už jenom jeden. To je jako takhle to mají jako vyhraný, no. To asi taky to graučko hraje bez stoků. Ty vole. To je RPGčko, jak ten jeden vytáh. Jde si dát final kill RPG. No skoro půl ze spoda. Ty akimba, to co jede. Je to docela dobré. No, na úplný blízko, jo no. Takhle jsi si dvě renety třeba. Dvě renety s tím nefungoval, jak dobře teď už. Zky si dát. Už se ví, proti kdo dostal ven. Ukáž, proč dostal dog ban? No jasně, že jo. Good one. Good one, bráško. Tak ještě posledňáčka. Chat, posledňáček už byl, kurva, to byl asi jak třetí posledňáček, OK? Tohle byla už třetí poslední Warzone. Už nejdu žádnou další. Víte?
Ledaš. No, to už bylo úplně super poslední. Super Ultra Deluxe poslední. No, můžeme dát asi ještě jednu poslední. Jak dlouho už streamuješ? Bráško, od té doby, co je nový update na Twitchi, tak už vidíš uptime hnedka dole. A jakože už to na to ani nepotřebuješ BT TV nebo FFZ. Už to vidějí úplně všichni uptime, takže tato otázka je irrelevantní. To je až na levelu 100, ten toxický skin na auto, ty vole. Na mobilu ne. Já neberu mobilní uživatele jako opravdový uživatele, stejně jako mobilní hráči nejsou opravdový hráči. A když tak vždycky můžeš napsat komandu. Mobilní hráči jsou bohužel se dal kvalitní hry. Plants vs. Zombies. Kurva, no. A je zase na druhou stranu. Na druhou stranu, mobilní hráče mám rád, protože si instalovali Raid Shadow Legends. Ne, to vlastně bylo na PC. To promo. Na Xboxu taky nejde vidět čas. A Xbox hráče taky neberu jako reální hráče. Že Xbox má samostatnou app. Ale jinak streamu 12,5 hodiny teďko. Ani ne 24. Musíte říct Opatovi, ať udělá 50 hodin. Se vrátí. Teď hledaj, nebo to je šans překonat až na 60. Tak kam to bude? Boneyard. Boneyard. Ne. Omegalul Neyard. Mrdej už na Boneyard. Jdeme militárku. Tak jdeme militárku. Musíš si objednat ranní supa smažák. Ty vole. Ranní smažák jako asi fakt ne, no. Ale dal bych si, nebudu lhát. Ne. Jsou za náma, střílej nám pistolkama do zad. Takže vemte rychle zbraně a přivítejte je. Co? Nic není v celém traileru? Legendární Brna.
Jdu tady. Jo. Jsou tu. Je. Mám jednoho. Eliminated. Piča. Druhý mě rozjebává, pojďte mi helpnout teď hned. Je označený Lumberjack. Jsem v gulagu, jsem to posral. Má rozbitý armor. Jím, spacer. Koukej se z vrchu. Tady jeden byl. Vyliš mi píču! To je kokotina. Ale zkusím já zabít toho mousepawn teda a oživět. Oni se tam fajtí, spíš si pať. Čeká si přebiju ten těžák. A do prdele. No a opět už je down. A tam je jeden tým. Potřebuji štíty. Tady pojď, máš bednu. Tady máš na ty. Já ti ještě hodím. Tady. Tady u mě. Dobré ráno, pane. A nemám armor. Pěkně. To je blbost. To je blbost tohle. Ještě vpravo máš. 50 nábojů z blízky a on prostě stojí. On já vem ho MP7, ale ještě obíhá. Šupič. Musíš se naučit slidovat, Mášu. Ten mě se to ještě na začátku vycílalo dlouho, takže nevím, co dělaj. Bij do toho řádně, to je ono. Sorene, díky za 500, díky bráčko. Děkuju, pane. Čau, vás, dobrý ráno, aj tobě. AKčko do píče. Tak to asi můžeme dát poslední, no. Ještě dáš jednu poslední? Poslední s Addisem, já nevím, jestli má volno. Ježiš, já striker, to bude na hovno. To slidní a dej mu hipfire. Já dostanu hitfire maximálně. Anele! Easy. Už jsi spadnul na tebe, Mášo? Vypadá to čistě. Ale cože? Vypadá čistě. Ok. A tady vylutím Burger King. Ten už jsem vylutil. Aha. Jen pojďte, chlapci. Čau Esmiku, čau čau. Nazdar, kamarádi. Já označím rovnou obchod. Tady ho můžeme pokoupit. Objednal jsi už to jídlo? Macafousi, objednal jsem si něco pro tebe. Moc. Kdo dorazilo? Tvoje máma.
Ale asi už tam můžeme jít, v té chatce najdeme podle mě. Ta prdel pozná středověk! Čekaj, do nás střechu, koupil jsem si Malibon Q a chutí to jako malinové hovno, ale nakopne to. Děkuju, Sorene, za stovečku. Mně chuť medmonku upřímně jako nevadí. Není to žádný bonbon, ale nevadí mi vůbec, že bych jako měl problém s tímto cucat, jako jenom protože se mi do toho nechce s chutí. Takže jako tohle je asi dobrý. Jako byli tady cápci, že kteří tvrdili, že ten medmon chutná jako kunda jejich starý. Následně jsme se museli ptát Michala, kde zjistil tu recepturu něčí kundy a no. Jdeme koupit. Kde je ten shop? To je na tom kopečku. Tam. Chce si to dát raní, tekutý chleb, zlatavý mok s pěničkou z Plzně. To by udělal rád, ano. Vystoupil. Dobrý, on bude běžet k tomu shopu, počkáme. Tak asi ho, jo, někoho koupil. Má ten štít na zádech. Na zádech. Bych měl zavelat Radomanovi a zbudit ho. Já ti dám peníze. Tady máš ještě. Tak pojď. Wee. Já ti mám tady MP5. Nice. Až jsou tady připravený. All right. No vidíš, jako na zavolenou. Já dropnu a přijde vole drop. Kde je? Zámhle. 50 metrů odsaď. Jdeme, honem. Jenom on spad. Kdo je sponzorem takto dlouhého streamu? Donátoři. Teďko zrovna poslední, Soren SVK a jeho 600 korun za poslední hru Smiley Face. Třebu náboj do Asalu, ty máte někdo? Vy jste už. Já mám pár. Dropni mi tři. Jen dva. Víc nemůžu. OK. Tady lec je recon v nemocnici, ale nemocnice je nevylučená, aspoň tady ten začátek, tady do sprachu. Tady padal jenom jeden ten drop, no. To dá. Oho. Pověz mi více, máš, no, já se rád poučím. Vím, jak to funguje. No, tam. Máte ten recon? Ne. Tak já ho asi mám. Oh, musíme jít přes kanál. Lubí. La Manche. Chat, najděte někdo, co dávala na Instastory Stadokova manželka, mě to zajímá. Kdy tam něco dávala ohledně toho. Bylo to která? Drž píču, moje. Ty si mi to neulehčuješ. No už je na chybě vyjádření od právníka. Jenom tam děkuje za komunitní support, aha. Lize, já ti dám permi, když tak to pošle, jo. Dej mu perma, no. Dej mu perma ban za to, že to postne. Moc. Jak to vypadá sezónou? Tady zase ještě jeden to, hnedka za náma, ještě jeden recon, abych ho vzal. Jop. Mě tady docela plet. Řekl je dvakrát.
viděli. Heartbeat je v klidu. Heartbeat relaxuje. You guys need to relax. Mr. Thunder, díky za 20 měsíců, děkuju, šéfe. Ta prdel pozná středově. A tam na střech. Gachipls, posledná hra Gachipls. Gachipls, jeden posledňáček. Já už další nepůjdu, bohužel. To je v pohodě, my vezmeme Adisbaka. OK. Space musí dát odpolední stream. Gachipls, nazdar chat, dneska se mi vůbec nechtělo streamovat. Možná na tamboru, tak bacha. Jo, už čupí. Čuráček. No, máme do piče. Later, bitch. Later. No, ta zóna ještě je tady jeden. Kurva, okolo Lambru, jo? Zemrdej mě. On mě trefil headshot. Ani jsem ho nepíkl, prostě jsem prostě zdrhal za vám a dostal jsem hlavu. Vezmeme čtyřkolku. Tak skákej. Skáču. Ten označený je v té zóně, jo? Tohle bude divoká jízda, držte se dámy a pánové. Jíha! Farmář Bill vás vezme na jízdu, kterou jste ještě neviděli. Projedeme celý severní a jižní Kentucky. A končíme až v Kanadě. U těch francouzsko-anglických degenerátů. Jo. Uvidíme všechny krávy, uvidíme všechny voly. A uvidíme samozřejmě všechny ty farmičky, které jste chtěli vidět. Máme tady stodoly, máme obrovský traktory a pěkně bucatý ženy a samozřejmě pěkně vychlazený. O kurva, ztratili jsme jednoho člena výpravy. Tenhle ten nechce vidět Kentucky. No jedem, tak bráško, a zpátky na farmu. Výborně, road trip může pokračovat. Jíha! Po cestě můžeme zahrát na akustickou kytaru nebo na další místní nástroje, které máme.